Ahoj, dáme vtípek, tady Vendis a vítejte u 9. dílu 10 vtipů. Mám tady hned první vtípek od mamky. Manželka: Pepo, nemám co na sebe. Manžel: Že ne? Otevře skříň a začne vyhazovat a řvát. První šaty, druhý šaty, třetí šaty, nazdar Karle, čtvrtý šaty. Dnes jsem se rozhodla dělat nějakou mužskou práci. Lehla jsem si na gauč a koukám na telku. Je to těžké, ale zvládám to. No to je ale těžký. To není vůbec žádná sranda. Sejdou se dva koktaví a jeden povídá druhému: Ty než řekneš užovka, tak je dávno pryč. A ten druhý odpoví: Ty se mi moc nesměj, ty než řekneš svý starý ukaž mi tu svoj pí, tak máš plnou kuchyň slepic. Já jsem v sexu pořádný divoch. Zvyšuje se mi tlak, funím, sténám, hekám, polévá mě pot a to si teprve sundávám ponožky. Jako jo, sex je super, ale už jste se někdy podívali na účet a zjistili, že tam máte víc peněz, než jste čekali. To je teprve nářez. Hledala jsem dobrou dietu a kamarádka mi řekla, že nemám žrát sladké, mastné a přestat chlastat. Teď si hledám novou kamarádku. Další vtip od mamky. Včera večer jsem asi moc hlasitě řvala na děti. Páč i náš soused přišel oznámit, že má vyčištěné zuby a jde spát. Policista vyzve mladou slečnu k tanci a ptá se jí: Slečno, vy si taky myslíte, že jsou policajti blbí? To ne, ale na hymnu jsem ještě netancovala. Koupí si žena papouška a donese si ho domů a on furt křičí: Chceš šukat? Žena se nasere a přikryje klec dekou. Po třech dnech ticha si žena myslí, že už papoušek chcípnul. Nakoukne pod deku a papoušek: Už tě svrbí, co? To ne. Borec nemá prachy a tak se přihlásí na casting do gay porna. Na castingu za ním přijde produkční a povídá: Odkaď jsi? A mladík na to: Z Brna. Říkám, odkaď jsi? Za chvíli jdeš na scénu. Dnešních 10 vtipů je za náma a mě nezbývá, než vám připomenout jen dej like a odběr a pokud budeš chtít, může i tvůj vtip být v dalším dílu. Stačí ho napsat sem dolů pod video, do komentu, nebo mi můžeš prostě jenom napsat nějaký podněty. Pro dnešek konec a mějte se a u dalšího dílu čau.